Ahoj, zdravím z 21. dne mé cesty do Santiaga. Dnes mám namířeno z vesničky Viana do Castelo, do vesničky Camíňa, což už je prakticky na španělských hranicích. Mělo by to být asi 27 km. Dneska tam byly dvě varianty, jedna taková ta klasická cesta, druhá cesta po pobřeží. Nakonec jsem zvolil tu cestu po pobřeží, takže jdu, než jsem se vymotal z vesničky, tak to trvalo asi 2 km a tady už jdu celou dobu po pobřeží Atlantického oceánu. Zrovna jsem přešel na takovou jakoby dřevěnou lávku, ale jinak se šlo celou dobu po štěrkové cestě. Takže paráda tady z údolí, jak tam svítí sluníčko, nevím, jestli to půjde dost vidět. Tak krásně stoupá mlha, krásně stoupá opar, takže vypadá moc parádně. Ráno jsem si užil východ slunce, protože jsem vycházel už 7 hodin. Takže dneska 7 km zatím a zatím velmi, velmi dobrá nálada. Doufám, že to tak půjde dál. Tak mám za sebou sotva 10 km, ale musím říct, že tohle bude jeden z nejlepších dnů, co jsem zatím zažil, protože jsem opustil dlážděnou cestu. Přešel jsem tady do takové přírodní stezky a nikde ani živáčka. Krásně jdu po pobřeží, za chvíli půjdu po pláži. Strašně mi to připomíná Nový Zéland a strašně mě to nabíjí, je to tady úplná pecka. Však se podívejte sami. Tak, konečně jsem měl možnost se potkat s Atlantikem. Říkal jsem si, že bych se dneska i okoupal, ale ta voda, ta je šileně ledová, takže stačí dneska pokotníky, asi bych řekl. A to tak bude stačit. No jinak si teď užívám procházku po pláži. Tak, teď mě tady atakuje vlna. Ale jinak vyměnil jsem pohorky za boso. No a plážový obleček. A užívám si prostě dneska. Dneska fakt nejlepší den zatím. Pohodička. Tak jsem to dneska zvládl nakonec i s koupačkou. Je to teda ledový jak svině, ale osvěžilo mě to. Takže po Pacifiku a Indickém oceánu si můžu odškrtnout i Atlantik. Máme lehce po půl třetí, já mám za sebou 22 km. Celý den krásně pochod kolem moře. Užil jsem si chození po pláži, šel jsem asi 10 km bosky. Nejdřív po pláži, potom i tady takové cestičce po pobřeží. A tam za mnou, ten kopeček, to už je Španělsko. Jenom nevím, jestli zítra přejedu lodí a budu pokračovat po Camino de la Costa, nebo jestli se vrátím na Camino Central. To se ještě dneska asi rozmyslím, poradím se s ostatními, kterou variantu zvolí a uvidím. Jinak jsem si rozbil brýle, mám to nouzově slepené lepicí pásku. Uvidím, jestli někde po cestě najdu nějaké lepší, nebo si to slepím sekundovým lepidlem. To se stává, ale je dneska teda fakt nejlepší den, jako fakt. Ten terén kolem moře, úplná parádička.